Krásný dobrý den, což se takhle pustit do soutěžení, což se takhle pustit do české tajenky. Jestliže máte chuť na tyhle dvě zmíněné věci, tak jste správně na televizi Barrandov. No a jistěže poznáváte známé studio, to znamená, že se do toho pustíme už za několik málo krátkých okamžiků. O co se dnes bude hrát? Jackpot, o který si zahrajeme úplně na konci tohoto dnešního pořadu, tedy české tajenky, má hodnotu 25 350 korun českých. O tento jackpot minule hrála naše soutěžící Monika, která je teď v tomto okamžiku po mé levici. Dobrý den. Dobrý den. Nebylo vám líto, že ten jackpot minule nepadl? Určitě ne. Já jsem byla ráda, že jsem vůbec něco vyhrála po té mý smůle, ty čtyřky moje. To si dobře, no, čtyři nebyly, byly jenom dvě, ale no. Vím, že vy jste vždycky trvala na té čtyřce v rámci mezihry a vždycky to bylo prázdné pole. Přesně. Moniko, mnozí se dívají poprvé, tak zkuste připomenout, odkud jste, co děláte a především vaše koníčky. Řekněte, co vám dělá radost. Takže já jsem z Vroutku, jsem na mateřské dovolené stále a mezi záliby moje patří určitě rodina na prvním místě, knížky, čtu detektivky, kriminálky. To znamená, že vrahem je zahradník vždycky? Ano. Je to tak? Není to tak vždycky. Tak je to šofér. Třeba. No, potom co ještě? Ráda peču, trošku co? Sport. Co nejradši pečete? Bábovku? Nebo mřížkovanou buchtu? Ne, to zrovna nemusím, tu nerada peču teda, ta jako většinou se mi spálí, ale spíš nějaký řezy a něco tvarohovýho třeba. Takže jste gurmánka, pokračujte ve výčtu těch vašich koníčků a radostí, jak jsem říkal? Pak trošku ten sport a protože se vidíme po třetí, tak bych asi zmínila tu českou tajenku, která je pro mě už spíš jako drogou, že potřebuju každodenní dávku. Ale to jste řekla úplně skvěle. To bych vystřihl, dal bych to do naší reklamy, která by běžela celý den. Děkujeme, Moniko, děkujeme. To je velice příjemné tohle poslouchat. Představím vaši soupeřku a je to Lucie. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste odkud? Z Ostravy. Až z takové dálky jste přijela? No. Kdo vás přihlásil do české tajenky? Sama. Rozhodla jste se, jak dlouho to trvalo, než jste se přihlásila? Myslím to rozhodování. Takže bych se přihlásila, asi bych to zkusila třeba týden, dva týdny. 2-3 měsíce. Tak dlouho jste váhala? No. No a pak to přišlo, vy jste odeslala přihlášku a jste tady ve studiu. Co rodina, co koníčky, studujete nebo povídejte? Ne, jsem teď taky momentálně na mateřské. 3 děti, přítel. Vy máte 3 děti? No. Kluci, holky? 2 holky, 1 kluk. Aha, kolik je dětem? 5 nejstarší, 2 roky nejmladší a 5 měsíců. No, to jste si to s vaším mužem pěkně rozdělili, dobře. Stíháte koníčky asi moc ne? Koníčky ne, spíš ta rodina jenom a domácnost. Víš, nějaké tak koníčky jako takhle. Rodina a domácnost. A přece jenom, když s rodinou máte čas, co vytváříte, kam nejradši zajdete tam u vás, na Ostravsku? No, třeba do Bělského lesa na procházky. Tam jsem nedávno byl, tam je to super. Dál, já nevím, třeba bazény. Tak ta klasická rodina, no. Odpočívací aktivita. Přesně tak. Lucko, vítám vás v české tajence, ať se vám daří, ať vám fandí, pokud možno celá vaše rodina a spousta dalších lidí. No, jdeme na koukat to. Teda, no. Určitě ano. Před námi je první téma a téma si myslím, že bude libozvučné pro některé z našich diváků a to téma zní pražské hospody. Začínáte vy, Lucie. Pozor. K těm nejstarším patří už od konce 16. století malostranská restaurace u Glaubiců. Můžete hádat. S jako Simona, T jako Táňa, M jako máma, 900 A jako bodů. Alena, ano. E jako Eva, I jako Ivana, O jako Olina, P jako Petr, N jako Nataša, K jako Karel, Z jako Zařicha. Bohužel, teď může Monika. R jako Roman, V Věra, Z Zdena, Š jako Štěpán, J jako Jana, máte 900 bodů. Ypsilon. U jako Uršula. D jako Dana. Prosím pěkně, je to hotové. Lucie, pakliže jste věděla, mohla jste se přihlásit, tak klidně jste mohla hádat. Hlavní téma
pražské hospody. A to zadání, Monika nám tu tajenku přečte. K těm nejstarším patří už od konce 16. století malostranská restaurace u Glaubiců. Čtěte prosím tajenku teď. První písemné zmínky uvádějí na tomto místě pivovar a Šenk. Naprosto přesně, body jsou také vaše. Gratuluji, opět v tomto velice příjemném tématu budeme pokračovat i dál. Moniko, v roce 1611, tedy v tom roce, kdy do Čech vpadli pasovští, byl u Glaubiců zraněn hrabě Matyáš Thurn. Můžete. E. Eva. A. Alena. O. Olina. I. Ivana. Lucie. L jako Lucie. Máte 3900 bodů. M jako máma. Monika. Z jako Zdena. Opět Lucka zpět. P jako Petr. N jako Nataša. T jako Karel. I jako Ivana. Monika. Ž jako Žaneta. V jako Věra. R jako Radek, Č jako Čeněk, C Cyril, S Simona, Y, Ch jako Chrudim, T jako Tomáš, D jako Dana, H jako Hodiny. Dobře. U jako Uršula. A celý. Jste to řekla krásně. O to celý. Ano, je to celé. Zvládla jste to bravurně. Aniž by Lucie řekla, že by chtěla hádat, no, i když já jsem na vás věděl, jak jste se chtěla přihlásit, já budu hádat, a ono už to tam mezi tím Monika dala úplně všechno. Velmi dobře. Pražské hospody, to je to téma. A teď ta samotná tajenka. V roce 1611, tedy v tom roce, kdy do Čech vpadli pasovští, byl u Glaubiců zraněn Matyáš Hrabě Matyáš Thurn, tak to zní úplně přesně to zadání. Čtěte tajenku. Vůdce českých stavů tu dostal naloženo v hospodské rvačce. Je to tak a je to správně a body jste získala. Lucie se rozjela velice dobře. 4400 bodů. Na to, že jste poprvé tady u nás, velmi slušný výkon. Je třeba očekávat, že favoritka papírová minulá vítězka už po několikáté v české tajence Monika, že získá spoustu bodů a vy jste nezůstala své pověsti nic dlužna. 9300 bodů. Po prvních dvou tajenkách 4 minuty jsou za vámi. No, uvidíme, jestli tady překvapení Lucie anebo jistota Monika se do sebe pustí. No to v každém případě, ale která z těchto dam zvítězí? Sám nevím. Podívejte se na to. Už za chvilku tady u nás v české tajence. Stále sledujete první soutěžní kolo téhle české tajenky. Sám jsem zvědav, kdo zvítězí, protože Lucie překvapila velice milým soutěžním výkonem, taky získala spoustu bodů. No a Monika, to je naše jistota jednoznačně. Tak tedy pojďme do toho, další téma. Trumpové. Začínat bude Monika. V Čechách se ve 20. letech minulého století zrodili Trumpové. Byl to zcela nový společenský fenomén. Prosím. N jako Nataša, T jako Tamara, E jako Eva. Příliš brzy, máte 700 bodů. Aha. Tak K jako Karel, A jako Alena, E jako Eva, R jako Radek, Něké I, O jako Olina, U jako Uršula, V jako Věra, Ř jako Řeřicha, L jako Lenka, Y, Z jako Zdena, B jako Dana, H jako Chrudim, dobře. P jako Petr, H jako Helena. A máte to tam? Tak rychle, tak efektivně, velice dobře. Hlavní téma Trumpové. V Čechách se ve 20. letech minulého století zrodili Trumpové. Byl to zcela nový společenský fenomén. Tajenku přečte Monika. Vyznávali ho lidé, kteří chtěli na chvíli uniknout do přírody. Ano, je to tak. Body jste získala, pokračujeme dál, opět hlavní téma Trumpové.
Tou chvílí byl tehdy krátký víkend a sobotní vláčky odvážely na venkov stovky trampů. Lucie, teď vy, ukažte se. S jako Simona? Ty jako Tomáš? Ale škoda. Monika. A jako Eva? A Alena? O Olina? I Ivana? K jako Karel? J jako Jana? M jako Monika? L jako Lenka? D jako Dana? Ano. Co dál? R jako Radek? P jako Petr? V jako Věra? Z jako Zdena? U jako Uršula? Ž jako Ženeta? N jako Naďa? H jako Hana? Y? Ano, chce hádat Lucie. Ozvala se před posledním písmenkem, ale ozvala jste se dobře, to se mi líbí. Tedy otázka na vás, Moniko, budete hádat vy, anebo to necháte soupeřce? Ať si to Lucka přečte. Dobře, to jste mě překvapila, tedy tímto řešením. Hlavní téma trampové. Lucí, poslouchejte dobře, prosím. Tou chvílí byl tehdy krátký víkend a sobotní vláčky odvážely na venkov stovky trampů. Lucie, čte tajenku. Jako vzor jim sloužili hrdinové z rodokapsových románů. A je to dobře. Body jste získala. A my jsme se dostali k závěru první soutěžní části. V rámci té druhé výzvy jste, Lucie, získala 2300 bodů, Monika 11200. No a celkově? Lucie 6700 a Monika 20500. Gratuluji. Jste dnešní první finalistkou. Velmi dobrý výkon. Před námi je právě teď mezihra. Nabízím 3 ceny na 5 polích. A já doufám, že naše soutěžící budou úspěšné a že se trefí vždycky do ceny. A jakou mají možnost? Tou první možností výhry je dekorační LED svítidlo od společnosti Kika. Další variantou je roční předplatné časopisu Exkluziv a do třetice by tady byla kniha. Taková byla 90. léta. Jako první volí Monika. Tak jedničku. Číslo 1. Jako vždy. Jako vždy. Nezlobte se na mě, že se směju, ale vy to se přivoláváte. Ta nic. Lucie. Já zkusím 4. 4. LED svítidlo, praktická cena, gratuluji. Děkuju. K tomu navíc, víte co, pojďme se ještě podívat, jak to vlastně dopadlo. Kde jsou ostatní ty dvě ceny? Ano, 2, 3 a to druhé nic bylo na čísle 5. Já už jsem tady ukázal čtvrtletní předplatný časopisu 7, to je cena útěchy, to je pro vás. Děkuju. Lucie, vždycky, když přijde do schránky, tak stříhejte dny a týdny a za půl roku se znovu přihlašte do České tajenky, protože snažila jste se, bojovala jste, ten výkon byl sympatický a věřím, že za půl roku to bude podstatně lepší. Doufám, no. Mějte se moc hezky, díky, že jste přijela. Naschledanou. Naschledanou. Stále sledujete Českou tajenku a před námi je druhé soutěžní kolo. Právě teď se pouštíme do druhého soutěžního kola, stále sledujete Českou tajenku. Připomínám, že jste na obrazovkách televize Barrandov. Vítám Barboru, dobrý den. Dobrý den. A vítám také Luboše. Dobrý den. Řekl bych, že to je úplně nová dvojice České tajenky, že jste tady úplně poprvé. Luboši? Ano, je to moje premiéra. Tak premiéra, co vy, Báro? Já také poprvé. Tak já si vás hezky proklepnu. Máte nádherné vlasy, krásné lokny, jak se říká. Odkud jste přijela, co děláte, jak se máte? Přijela jsem z Kladna. Přímo z Kladna? Ano, no, tak přímo z Kladna. Kousíček. Momentálně jsem doma. Nejvíc času mi zabírají moje pubertální děti. Pubertální štěně. A dál mě zajímá sport a to je asi tak všechno. Co vás baví ze sportu? Aktivně provozujete sport? Jsem aktivní fanoušek. Aktivní fanoušek? A fandíte baseballu nebo hokeji? Hokej, fotbal, atletika, biatlon, házená. Počkej, tak řekněte aspoň nějaký tým, odkud je, kterému fandíte. Ať přímo nejmenujeme. Tak samozřejmě jako jste v Dělíčku, nebo v Edenu, anebo jste na Letné? Typuju Letná.
Samozřejmě. Dobře, takže jste neletné, to je v pořádku. Máro, českou tajenku znáte, kdo vás přihlásil? Vy sama, nebo jste někomu řekla, tak mě přihláš? Tak shodli jsme se s přítelem, že jsme extrémisti a tenhle extrém jsme si ještě neskusili, takže nás přihlásil oba dva. Takže dá se říct bungee jumping v podobě české tajenky, dá se říct. Ano. Dobře, tak Máro, ať se vám to podaří, ať se vám tady u nás líbí. Jsem rád, že jste až z dalekého Kladna dorazila. Vítejte. Děkuji. Představím vašeho soupeře. Luboši, dobrý den. Dobrý den. Vy jste odkud? Já jsem přijel z Čáslavy. Z Čáslavy. Kde pracujete? Co rodina? Povídejte. Pracuji jako údržbář v jedné automobilce. Rodinu jsem ženatý, mám dvě děti. Šťastně ženatý, máte hodnou paní? Ano, ano, hodnou Řekněte paní. Řekněte tu nejhodnější na světě. Tu nejhodnější na světě. Ano, správně, co žalíte? Ne, vedlejší. Co koníčky? Koníčky, tak sleduju hlavně sport v televizi. A ten co fotbal, nejradši, ten fotbal? Klasika. A vy jste kde schválně doma, ohledně fandění? Čáslav, tak kam to směřuje? No, já fandím hlavně dobrému fotbalu. Je to, to jste řekl úplně fantasticky. Je u nás doma možnost se dívat na dobrý fotbal? Jak kdy. No, někdy z toho bolí oči, někdy to je i ke koukání. A většinou tu Ligu mistrů, to je fotbal někde jinde. To si myslím, že je dobrý fotbal. Tak to je taky fotbal za jiné peníze. No. Jednoznačně. Pojďme na to. První zadání. Letní pranostiky. Začíná Bára. V zimě byl rolník za pecí a v létě od nevidím do nevidím na poli. I na to v pranostikách narazíme. Jako první začíná Bára. Hodně štěstí oběma. Tak Vověra, Momíra. Ale Luboši. Zkusím T jako Tamara. L jako Luboš. M jako Marie. Barbora může? S Simona. K Kladno. Je tam Kladno. Do dům. Máte 900 bodů. E Eva. A Alena. O Olina. Y. Žožaneta. Jojana. No Nadia. Šušimon. I Ivan. Popoldy. Můžu hádat? Ne. Luboš chce hádat. Nemusíte se ptát, protože ono to rovnou k vám přeskočilo, takže si to můžete teď hned odhádat. Jako kdybyste to sám zařídil. Tak tedy pojďme na to. Letní pranostiky. V zimě byl rolník za pecí a v létě od nevidím do nevidím na poli. I na to v pranostikách narazíme. Čtěte, prosím. I když je den v létě nejdelší, rolníkovi často nestačí. Je to tak, výborně, krásně vstupujete do české tajenky. Bára vám to jako kdyby darovala právě tuhle tajenku a to uhodnutí. Pokračujeme opět letní pranostiky. Čtu zadání především teď pro vás, Luboši, protože jste na tahu. A ještě jedna pranostická obava hospodáře. Můžete. A jako Alena. O jako Olina. E jako Emil. I jako Ivana. L jako Luboš. U jako Uršula. K jako Karlík. M jako Marie. S jako Simona. Ano. Zkusíme D jako David. N jako Nataša. C jako Cyril. Ž jako Žaneta. Y. V jako Věra. Ch jako Chocholouš. Prosím písmeno. J jako Jarek. Správně. P jako pytel. A to je chyba. Bára má šanci, aby vám to vrátila i z úroky. To je prosím. Tomáš. Ano. B Brno. Ano.
Je to těžké. Prosím písmeno. A když nevíte, tak zkuste střílet od boku. Jako cowboy. Robot. Ale vy víte. A co teď? Zkuste to. Pojďte, čas utíká. 17 vteřin. Ať to stihneme. Prosím písmeno. 3, 2, 1. Hádáte nebo písmeno? Nic, nevíte. Nic. Jede Luboš. Pojďte. Už to nestihneme. Š by nebylo dobře. Tak, když se ozve, když se na obloze objeví blesk, tak potom... Hřmí. Tak je hrom a my tady máme hřmí. To první slovo. A ještě jedna pranostická obava hospodáře. Čtěte společně 3, 4. Hřmíli, když slunce v raku stojí, sedlák velkých such se bojí. Teď bych vám zatleskal. Máte jedničku za to skvělé společné přečtení téhle tajenky. Ten hrom vás zastavil. Škoda, škoda. Zatím Bára 3800 bodů. Vy jste to Kladno propagovala, dostala jste se na tuhle úroveň. Luboš, ten si vyhádal tu první tajenku a získal jste 7100 bodů. Opakuji, nic není rozhodnuto. Budeme bojovat. Máme na to ještě 4 minuty a jedno téma a také 2 tajenky. Tak pojďme dál. Stále probíhá druhé soutěžní kolo téhle české tajenky. Máme zde 2 velké premiéry a tady se nabízí jedna otázka, na kterou soutěžící asi nepříliš rádi odpovídají, ale nezlobte se na mě, já ji musím položit. Porovnejte to hádání doma z pohovky v obýváku a tady ve studiu. Dámo, má přednost, prosím. Tak samozřejmě je to velikánský rozdíl, no. Tady pracuje tréma a doma je to mnohem pohodlnější. Ale vás ten adrenalin baví, to jste mi řekla. Samozřejmě. Tak zatím to splňuje. A to je dobře, pokračujeme. Luboši, co víš? No je to úplně něco jiného. Ať si to každý zkusí, opravdu. Ať si to každý zkusí tady takhle soutěžit. Ano, to se mi vybavila scéna z jednoho slavného filmu, ve kterém hrál Bolek Polívka hlavní roli. Guten Tag. Jedeme. Další téma. Sex ve městě. Luboši, začínat budete vy. Hlavní hrdinka Carrie Bradshaw, hraje ji Sarah Jessica Parker, ve svém sloupku píše, že závidí ženám, které dokážou říci to, co máme v tajence. Můžete. N jako Natasha. M jako Marie. L jako Luboš. 800 bodů máte. Ačko. A jako Alena. E jako Emil. O jako Olina. I jako Ivan. U jako Uršula. Y. Z jako Žaneta. V jako Věra. Může Bára. B jako Brno. T Tomáš. K Karel. R Roman. S Simona. J Jinak. D David. H hodinky. Tři poslední pole. D jako... Dolík. Dolík. Například, ano, skvěle. Š Šimon. Tululum. Tululum. A máte to tam, skvěle. Hlavní téma sex ve městě. Hlavní hrdinka Carrie Bradshaw, hraje ji Sarah Jessica Parker, ve svém sloupku píše, že závidí ženám, které dokážou říci... Drahý, bylo to krásné. Dal jsi mi tolik, buď šťasten s jinou ženou. Naprosto přesně, děkuju vám. Sex ve městě po druhé a naposledy v rámci této soutěžní části. Ženám, které myslí na svatbu, naléhavě doporučuje. Báru, můžete. A Alena, E Eva, O Olina, ano. I Ivan,
Jo, Jana. So, Simona. To je Tomáš. Lo Litvinov. M. Míra. Y. Žožaneta. No něco. Jestli se... Ch. Chrobák. Ano. C. Cymbal. Š. Šimon. Můžu hádat? Chce hádat, Luboš, a to hádání definitivně rozhodne tento souboj. Máro, otázka na vás. Hádáte vy ano nebo ne? Rychle si to přečtěte, prosím, a dejte mi vědět. Nechám si to. Budete hádat vy. Dobrá tedy. Sex ve městě, známý americký seriál jako hlavní téma. Ženám, které myslí na svatbu, naléhavě doporučuje Sarah Jessica Parker. Tedy, můžete. Jestli se chceš brát, nesmíš trávit čas s osamělými ženami. Není to tak. Luboši, vy jste to rozpoutal, tak si to pojďte hezky vypít až do dna. Čtěte, prosím. Jestli se chceš vdát, nesmíš trávit čas s osamělými ženami. Tuhle penaltu jste proměnil. Velice dobře. To byla šibenice. Báro, vy jste to dala do břevna. Bohužel. Ženám, jsme si to přečetli, vdát a brát, tam byla ta chyba. Mm-hmm. Přitom jste měla nahráno tolik bodů v té druhé části. Teď jste na nule. Luboš naopak má důvod k radosti. 5500 bodů. A jak jste říkala, že máte ráda ten adrenalin, tak teď jste si ho sama způsobila, ale takovou dávku, která by položila i velkého člověka. Celkem, Báro, 3800 bodů, Luboš 12600. A to musím dodat, že to bylo velmi vyrovnané, že jste byla ve vedení celou dlouhou dobu. Nakonec je postupujícím Luboš a já vám velmi gratuluji. Děkuji. Jste dnešním druhým finalistou. Před námi je mezihra, jsou připraveny tři ceny, které nabídnu oběma našim soutěžícím. Tak tedy, mám zde dekorační LED svítidlo od společnosti Kika, dále roční předplatné časopisu Exkluziv a do třetice je zde kniha. Taková byla 90. léta. Luboši, volíte jako první. Tak číslo jedna. Číslo jedna. Máte knihu. To je radosti. Báro, dejte tam prosím nějakou cenu. Pět. Číslo pět. Z druhé strany. Ale svítidlo. A k tomu navíc ještě přidám tady čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. To je cena pro vás. Děkuju. Děkuji, že jste přijela z velké dálky až z Kladna. A doufám, že za půl roku zase dorazíte. Určitě. Budeme se moc těšit. Mějte se moc hezky. Pozdravujte tam na Kladně. Vyřídím. Naschledanou. Naschledanou. Stále sledujete Českou tajenku. Druhé kolo je za námi a následuje finále. Tak jsem zvědav, jak to dnes dopadne a jestli cinkne jackpot. Dívejte se dál. Vždy se těším na tuto část, je to finále a ti lepší z těch základních kol se do sebe doslova a do písmene pustí a budou bojovat o postup do směnárny a také k té závěrečné hře o jackpot. Jackpot pro dnešní Českou tajenku má hodnotu 25 350 korun. Luboš je připraven na své první velké finále? Ano. Co vaše soupeřka, nemáte respekt? Mám respekt. Ale s tou skromností se... Člověk do toho může pustit a pak může udělat velké výkony. Moniko, ať se vám daří. Luboši, vám také pochopitelně. Nabízím první téma. A tím je krásný souboj Burian versus Marwan. K vrcholům komedie Katakomby patří věčné spory Vlasty Buriany jako oficiála Bormana s podlézavým přednostou Síkorou, kterého hraje Jaroslav Marwan. Ten se stále třese strachy o své místo, jak pozoruje Vlasta Burian. Začíná Luboš. N jako Nataša. Moniko. V jako Věra. L jako Lenka. Luboši. M jako Marie. Nechcete začít, Monika. K jako Karel. Písmeno.
jako Petr. Opět Luboš, po třetí. S jako Standa. Už to padlo. T jako Tamara. Výborně. Dáme R jako Robert. Taky dobře, máte 800 bodů. A jako auto. Y. I jako Ivana. E jako Emil. K jako Karel. Zase ne, Monika. D jako Dana. Č jako červ. Ž jako Žaneta. J jako Jana. O jako Olina. Š jako Švestka. C jako Cyril. H jako Hana. Že se Luboš nechtěl pustit do hádání, jsme ve finále, jde o body, ty si se mu berete do směnárny. Burian versus Marvan. K vrcholům komedie Katakomby patří věčné spory Vlasty Buriany jako oficiála Bormana s podlézavým přednostou Síkorou, kterého hraje Jaroslav Marvan. Ten se stále třese strachy o své místo. Jak pozoruje Vlasta Burian? Moniko, vy jste získala tajenku, prosím, přečtěte. Vy se tady toho držíte jako červ ve švestce. Ano, je to tak. Body jsou vaše a připravte se na další zadání, protože vy budete začínat. Přednosta Síkora nemá prostořekého oficiála rád a stěžuje si, že se při hádce s Bormanem vždycky tak rozpálí. Co na to Vlasta Burian? A jako Eva. A jako Alena. O jako Olina. K jako Karel. T jako Tomáš. J jako Jana. U jako Uršula. D jako Dana. Y. N jako Nataša. V jako Věra. S jako Simona. Něké i. To je dobře. Teď jsem na vás zvědav. L jako Lenka. A to je dobře. Š jako Štěpán. Mm-hmm. F jako Flašinet. A teď prosím další písmeno. Pojďme, jsme ve finále. Jsem neúprosný. Tři. C jako Cyril. Ale to tam dáte. No, ale teď nevím. Tak pojďte něco vystřelit. Tři, dva, jedna. Čo jako Čeněk. Ne. Luboši. Můžu hádat? Vy jste na to přišla. Luboši, necháte hádat soupeřku nebo budete hádat vy sám, prosím? Prosím odpověď, ano nebo ne? Já to zkusím písmenko, no, zkusím hádat. Budete hádat. No prosím pěkně, bude to velké drama. Burian versus Marvan. Přednosta Síkora nemá prostořekého oficiála rád a stěžuje si, že se při hádce s Bormanem vždycky tak rozpálí. Co na to Vlasta Burian? Čtěte! Tak tady nevyskakujte jako opice na Flašinetu. Vy jste to dal! A to si myslím, že před 10 vteřinami jste vůbec nevěděl. Kdy vám to naskočilo, to písmeno P, to slovo vopice? Říkal jsem si písmenka a to mi tam nějak pasovalo potom. Velice dobře. To byl husarský kousek. Luboši zatím 4000 bodů, Monika 7500. Jak sami můžete posoudit, je to napínavé a dramatické finále. Těším se na další 4 minuty. Probíhá krásné napínavé finále, teď se podíváme do pohádky. I když nebude to pohádka jen tak ledajaká. Další téma, pohádky Ivana Mládka. Moniko, královně a královi se narodila Sněhurka. Jak pokračuje tahle pohádka, kterou vypráví Ivan Mládek? Co pan král? Teď vy. L jako Lenka. N jako Nataša. Máte 800 bodů. A jako Eva. I Ivana. A Alena. O Olina. S Simona. D Dana. U Uršula.
Hana. R Radek. P Petr. Vlaďka. Budu hádat. Chce hádat Luboš. Vy jste na tom teď dobře s nulou ohledně toho Ryskoucovi, Moniko. Hádáte ano nebo ne? Nechám si. Necháte si to? No prosím pěkně. Pohádky Ivana Mládka. A teď zadání. Královně a královi se narodila Sněhurka. Jak pokračuje tahle pohádka, kterou vypráví Ivan Mládek? Co pan král? Čtěte. Dlouho si královnu dobíral, protože věděl, že Sněhurka není jeho. Naprosto skvělá, vtipné. Pokračujeme pohádky Ivana Mládka. Tohle je finále, poslední tajenka dnešní. Královna se proměnila na čarodějnici. Proč zrovna na ní, Luboši? N jako Nataša. L jako Luboš. M jako Marie. Máte 1100 bodů. A jako Alena. E jako Emil. O jako Olina. I jako Ivan. K jako Karel. Můžu hádat. Chce hádat Monika, vy riskujete. Luboši, necháte to soupeřce? A prosím, rychlé rozhodnutí, jsme ve finále. Nechám to soupeřce. Nevím. To jste mě teda překvapil. Moniko! Můžu? To řekl, tak se ukažte a pochlapte se. Tedy, pohádky Ivana Mládka. Zadání. Královna se proměnila na čarodějnici. Proč zrovna na ní? Čtěte. To bylo jediné, co uměla. Jinak byla úplný lempl. Spadla mi brada, kámen ze srdce, to všechno najednou, protože to je dobře. Já jsem nečekal, že budete riskovat s tak velkým náskokem. Vy jste vůbec nemusela. Přesto jste riskovala a tam bylo spousta slov, která mohla znít úplně jinak. Proč jste se do toho pustila? Jak, jako kdybych to už někde slyšela, tu pohádku. Mně přijde, že jsem to už někde slyšela v televizi někdy. To, co jste teď předvedla, bylo naprosto bravurní. Luboši, co vy na to? Klobouk dolů. Klobouk dolů, ale před vámi také. Bojoval jste velice statečně a dařilo se vám. I když v té druhé části 2300 bodů, Monika 10800. Teda vítr z plachy jste sebrala na všem. Tedy, jak to dopadlo celkově? Luboš celkem v tomto finále 6300 bodů a vítězkou se po skvělém výkonu stává Monika! Hurá! Získala jste 18300 bodů a já vám gratuluju z celého srdce. Před námi je právě teď mezihra, která je připravena především pro Moniku. Bude volit ze třech cen, pochopitelně na pěti polích. Dvakrát je tam také nic, tak se pojďme podívat, zdali bude Monika úspěšná. Nabízím tyto ceny. Balíček z doplňky stravy do soutěže věnovala společnost Pharma Active. Dále roční předplatné časopisu Týden. A pak zde mám ještě jednu cenu a tou je Mísanal salát akácie od společnosti Kika. Volí Monika. Minule to byly v minulé české tajence samé čtyřky. Tak co to bude dnes? A samé nicky. A když vy jste v tom prvním základním kole taky dala nic. Tak zkusím dvojku. Dvojka. Chápete to? Kde byly ceny? Pojďme se na to podívat. Dvojka, trojka, nic, ale doplňky stravy. Jednička, mísa na salát, čtyřka, roční předplatné, pětka. Já si myslím, že jste zůstala věrná svému trendu soutěžnímu. Tak prosím vás, ať se vše v dobré obrátí ve směnárně. Ale jestli si dobře pamatuju, ta vám zase šla. Takže tam to bude zase radost. Luboši, děkuji za skvělé účinkování v České tajence. Byl jste se statečně jako lev, ale snad to vyjde třeba za půl roku. Mám pro vás cenu útěchy. Je to čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. To je cena pro vás. Vždycky, až přijde do schránky, vzpomeňte si na Českou tajenku a zkuste se ukázat za půl roku. Dobře. Mějte se moc hezky. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. My se rozhodně neloučíme, nekončíme. Končí akorát Luboš, který se schutí stejně jako já a doufám, že i vy podíváte na směnu. Protože Monika bude bojovat o velké peníze. Tak se pojďte na to mrknout, jak to dnes vlastně celé dopadne.
Je to tady poslední část České tajenky, která se nazývá Směnárna. Monice, se dnes dařilo, získala jste 18 300 bodů. Máte šanci, když budete 100% úspěšná, získat stejnou částku v korunách českých. A protože máme pro vás celkem 10 otázek, tak znamená to, že 1830 korun vyděláte za jednu správnou odpověď. No a protože minule Monika byla velmi úspěšná, sama říkala, že získá 3 odpovědi, já jsem to typoval na 5 a nakonec jich bylo tuším správně 7, tak se dá očekávat velký soutěžní výkon. Zopakujete? Budu se snažit. Můžeme začít? Můžeme. Dobrá. V tomto okamžiku startuje Směnárna. Panský voska. Kočí? Jo. Dvojka. Jezdí v ledové dráze. Bobby? Výborně. Trojka. Římské voje. Netuším. Legie. Určitě byste věděla. Čtyřka. Dřevěná nádoba. Dřevěná nádoba. Nevím. Vědro. Vědro. To jste věděla. Pětka. Sladká voda uprostřed oceánu. Sladká voda uprostřed oceánu. Pojďme dál. Nevím. Laguna. No jo. Otázka číslo 6. Berou se při útěku. Prachy. Ty taky, ale my jsme mysleli krable. Sedmička. Smetánka v historii měst. Smetánka v historii měst. 30 vteřin právě teď. Jdeme. Jdeme dál. Konšelé. Otázka číslo 8. Pevnost chránící město. Pevnost chránící. 15 vteřin. Ještě dál. Citadela. Devítka. Zastřelený následní. Dál. Ferdinand. Ferdinand. Poslední otázka, 10. Co je to český? Co je to česky? Abonament. Co je to česky? Abonament. Nevím. Předplatné. No, tak to bylo. Dnes 2 správně, 3660 korun vaše dnešní výhra. A s tou se právě teď pustíme do závěrečné hry o jackpot. Hodnotu jackpotu znáte velice dobře, 25 350 korun. Kdo ví, třeba dnes padne. Další pole je vaše výhra plus 50%. To je 5 490 korun. Pole třetí je vaše dnešní výhra, tedy 3 660 korun. Pole čtvrté je vaše výhra minus 50%. 1830 korun českých je hodnota tohoto políčka. A to poslední pole, to je bankrot. Moniko, váš další osud v české tajence je ve vašich rukou, respektive ve vašich myšlenkách a pak následně v dutině ústní a na hlasivkách. Tak rozezvučte hlasivky a řekněte mi číslo, které pro vás doufám bude znamenat výhru. Zatím máte u mě 5215 korun. Kam se dostaneme? Tak trojku. Prosím, číslo 3. Ježiši. Vy jste trefila bankrot. To je to moje štěstí. Kde byl jackpot? Jackpot. Jackpot číslo 5. O vaši dnešní výhru jste navýšila jackpot pro příští kolo české tajenky. Hodnota pro příští díl je 29 010 korun. A já se vás ptám, máte možnost ještě jednou, tedy po třetí za sebou, přijít do české tajenky. O peníze, které jste získala, zatím nepřijdete. Možná ještě navýšíte, ale možná třeba také ne, ale rozhodně si užijete tuto hru. Jak se rozhodnete? Musím přijít. Přijdete? Jsem velice rád. Děkuji pěkně, i když tady byl ten bankrot, příště to určitě vyjde. Mějte se moc hezky, nashledanou. Ano.
Dramatická hra až do posledních vteřin. Chcete-li ji zažít na vlastní kůži přímo tady ve studiu České tajenky, zkuste se přihlásit. Je to naprosto jednoduchý proces. Podíváte se na stránky www.barandov.tv, najděte si náš pořad, respektive přihlašovací formulář, který vyplníte, odešlete, no a pak už jenom čekáte, kdy se vám ozve naše produkce a kdy se společně setkáme tady v tomto našem studiu. Dnes to bylo drama do poslední vteřiny a doufám, že jste se vy, naši věrní diváci, dobře bavili. Podívejte se i příště, věřím, že to bude stát za to. Díky moc a nashledanou. Teda vy tam šlehnete banku? Já vám říkám smůlu.